Člen Rady pro rozhlasové a televizní vysílání a bývalý tajemník prezidenta Václava Klause, Ladislav Jakl. Vítejte v DVTV. Dobrý den. Bojíte se chodit po ulici? To bych asi neměl. Ptám se na to, protože v sobotu vás napadli v metru zatím neznámí útočníci. Od té doby jste ale byl podle svých slov napaden podruhé. Můžete říct, k čemu došlo? Myslíte ten druhý případ? Ano. To se stalo ve Zlíně, v hotelu při snídani. Někdo zezadu praštil dozad, že by mi tím způsobil nějakou velkou újmu. Všechno to, co mi je, tak to mám z toho prvního útoku. Jenom to dost zabolelo, tak se otočím dozadu. Já jsem původně si myslel, že to je nějaký blbej vtip nebo něco takového. A jako ať to nedělá, že mě to tam bolí. A spíš z toho, co jsem slyšel, to mě zaskočilo ještě víc než ta rána sama, protože ten člověk mi řekl, že ví, že mě to tam bolí a že mi tam bouchnul schválně. A kdo to byl? Prostě mi nadával, neznám ho. Hlásil jste to policii? Dneska jsem mluvil se zlínskou policií. Ale... Čili někdy poměrně nedávno, když se to správně rozumí, protože ještě před pár hodinami krajská policejní mluvčí Lenka Javorková uvedla, že o žádném napadení na tom festivalu informace nemá. Volali mi, no. Proč jste to neohlásil v tom prvním případě? Víte, to se stalo asi 200 metrů od mého domu. Já jsem byl rád, že si vůbec můžu lehnout. Celou noc jsem vůbec nespal. Bylo mě to docela dost. A já jsem úplně jiný starosti, než abych někde běhal po nějakých úřadech. Když se moje partnerka pak vrátila z venkova, tak nebejt jí, tak bych ani nechtěl jít někam na pohotovost. To mě teda přemluvila a prostě já jsem to nikde nevystavoval, někde na odiv, spíš jsem to řekl různým přátelům. A vás to ani tedy nenapadlo, že byste to nahlásil na policii? Ale napadlo, ale měl jsem v tu chvíli jinou prioritu, starat se o sebe a mě to nebolelo. Jak vám teď je se v tom případě? No, už mi bylo líp v životě, ale byl jsem dneska ve vojenské nemocnici, kde mi napíchali do zad injekce. A není mi z toho úplně dobře, ale myslím si, že mi to pomůže určitě, protože se začal daleko líp hejbat, tak až odezní nějaká ta reakce na ně, tak to bude určitě dobrý. Byly oba ty útoky politicky motivované, podle vás? Ten druhý nevím. To nevím, ten první určitě. Z čeho tak vyvozujete? Ze slov útočníka. Můžete je zopakovat? Ty seš ten Jakl, ten lídr SPD. Domníváte se, že ten útok souvisel s vaším zvolením do Rady pro rozhlasové a televizní vysílání? To je úplně jedno, co se domnívám. Fakt nevím. Já nevím. Není. Slyšel jsem tohle a ten výrok je takový trošku kostrbatý, nejsem žádný lídr. No byl jste jaksi nominován za SPD do té Rady pro rozhlasové a televizní vysílání, dokonce jste byl zvolen a já se na to ptám, protože Institut Václava Klause, tedy expremiéra, kterému jste dělal na radě tajemníka, to takto píše. V tu dobu se ten text nevznikl za mojí spoluúčasti. V tu dobu, kdy jsem byl zvolen do té rady, tak ty reakce byly velmi bouřlivé. Přečetl jsem si, že člověk jaká nesmí být nikam nikdy zvolen, a to i v normálních mainstreamových médiích, jsem nějaký nepřítel nebo něco takového, takže v tu dobu se o mě prostě mluvilo víc, ale to je úplně jedno, kdo co spekuluje, fakt já to nevím. Mě vlastně zajímá, jestli proti vám byla vedená kampaň, tak jak to říká Institut Václava Klause, který se tím vysvětluje, proč k tomu činu došlo. To jako, že se ozvala veliká vlna proti tomu, že bych snad jako neměl tam vůbec být, zpochybňující i moji kvalifikaci na takové místo. Přitom jsem ten úřad, když si sám zakládal, byl jeho prvním vedoucím a zákon, podle kterého vznikl, jsem psal. Tak to teda nevím, v čem se mi nedostává kvalifikace. Ale vy tam tedy tu přímou souvislost mezi těmi výhradami vůči vaší osobě, jakožto člena Rady pro rozhlasové a televizní vysílání a tím útokem v pražském metru nevidíte? Může to být, protože prostě to byla poslední velká vlna, kdy se o mě víc mluvilo v negativních souvislostech, takže to může být, ale z té jedné věty, co já mám vyvozovat, to samé, co vy, no. Tomio Okamura, předseda hnutí SPD, za které jste jako nezávislý neúspěšně kandidoval do Senátu a které vás tedy nominovalo do té Rady pro rozhlasové a televizní vysílání, už má o pachatelích prvního útoku jasno, prý vás zmlátili sluníčkáři. Jak na to přišel? Já nevím, jak na to přišel. Já jsem tu věc ani nikam nevytruboval do médií, prosákla tam z okruhu mých přátel až po nějaký době. A kdo si prostě z těch informací, které se po střípkách objevovaly, kdo co složí, to nevím, ale byl to typově někdo, který považuje člověka spojeného jakýmkoliv způsobem s SPD za vhodného k bytí. A to je automaticky sluníčkář? To se zeptejte autora toho výroku. Mě zajímá, jestli si to myslíte vy. Já si myslím, že v životě nic není automatické.